V posledních letech se fenoménem na trhu s potravinami staly farmářské trhy, které nalezneme nejen v hlavním městě. Dosavadní vývoj totiž ukazuje, že zájem o nákup čerstvých a kvalitních produktů je obrovský. Já si myslím, že to je výborná věc, protože vlastně lidi si můžou koupit čerstvé věci a ryby z Chorvatska čerstvé, které normálně třeba nenajdou. Od roku 2010 se farmářské trhy v hlavním městě těší velké oblibě. Farmářský trh Náplavka na Rašínově nábřeží proto není výjimkou. Lidi jdou teďka po kvalitě, takže vysokoprocentní marmelády vlastně s vysokým podílem ovoce jsou teďka celkem hitem. A i sirup, který děláme vlastně za studena, je taky též velice žádaný. Ti, kteří mají zájem zakoupit kvalitní a ryze domácí výrobky, zde naleznou nepřeberné množství čerstvých potravin. Vyrábím sýry, provozuji mlékárnu. Myslím si, že ty výrobky z té malovýroby mají určitou přidanou hodnotu v té ruční práci a v tom, že vlastně já vyrábím z mléka, které neodstřeďuji. A takže vlastně to mléko je poctivé, že jsou ty sýry takové vydatné. My jsme tady poprvé a nabízíme sortiment čeje. Máme zdravotní čeje český a jinak potom máme cejlonský čeje, protože to se nedá u nás pěstovat. Nejen kvalitní ovoce, zeleninu, bylinky, vonavé sýry a domácí pečivo však tvoří celkový sortiment soukromých farmářů a zemědělců. Nalezneme zde i kvalitní české zboží ruční výroby. My se zabýváme, že jo, dá se říct, ne lidovou tvorbou, ale tradičním řemeslem, tak jsme si říkali, že bychom mohli tuto akci jako obohatit ještě něčím jiným než jenom právě potravinami a nabízíme kované výrobky, dost široký sortiment od kovaných lžící na boty, krbová nářadí až po umělecké artefakty, které sami vyrábíme v Praze, v Radotíně. Zároveň je to pro nás i prezentace, jakož děláme věci na zakázku, takže takové příjemné spojení, příjemné prostředí, příjemní lidi. Záměrem těchto farmářských tržišť je nejen samotné obnovení tradice zemědělských tržnic, ale také podpora českých zemědělců a chovatelů. Tak tenhle ten trh je určitě takový tradiční a myslím si, že lidi se těšili, že to je dneska zase vlastně jakoby letos poprvé, takže doufejme, že přijdou co největším počtu. Já jsem ráda, že ty české výrobky se dostanou k zákazníku, není žádný prostředník, takže tu kvalitu ručí každý, kdo tady prodává, protože když prodá jednu špatný zboží, druhý den k němu nebo další trh k němu nikdo nepřijde.